večer, či podvečer. Já vás vítám na poslední z dnešních debat v rámci dnů antikapitalismu. Ještě jednou se omlouvám za drobné zdržení a dovolte mi úvodem omluvit ještě Imricha Horváta, třetího z avizovaných řečníků, aktivistu, který se angažuje především v souvislosti s ostravským přednádražím, o kterém tady dnes také bude řeč, když tady Imrich není. Imrich se nemohl dostavit právě z toho důvodu, že nyní v tuto chvíli organizují něco na podporu přednádražních obyvatel v Ostravě a to bylo samozřejmě důležitější než vystoupení na dnešní debatě. Dovolte mi, abych uvedl diskuzí jakousi drobnou rekapitulací toho, čeho jsme byli svědky za poslední dva roky a co zcela nepochybně pokračovalo před týdnem v severočeském Duchcově. Dovolte mi, abych to shrnul slovy, která pocházejí ze stránek časopisu Solidarita, tedy která pocházejí z časopisu, kde jsme se těmito kauzami zaobírali. Jak jsme tehdy psali, rozhodl se DAF na Šluknovsku vydat k domům obývanými romskými rodinami. Policie musela použít vodní děla a slzný plyn, aby zabránila davu tvořenému z části neonacistickým tvrdým jádrem a z části spanatizovaným místním obyvatelstvem, aby nezautočili na místní romské ghetto. To jsme psali v článku Antifašisté proti akcím dělnické strany sociální spravedlnosti na Šluknovsku. A podobně tomu bylo také v případě loňských událostí v Břeclavi, kdy podněcovatelem rasové nenávisti byla zcela nepopiratelně média. Ta ponejprv ohlásila jako hotovou věc, že 15-letý Petr byl napaden Romy, aby se později ukázalo, že si mladí viníky vymyslel a zranění si způsobil sám. Opět citace z článku starého jeden rok. To už je však příliš pozdě a rasistická notička se již naplno rozezněla po celé republice. Přeslavští Romové pak ze strachu nepošlou své děti do školy. Tolik na úvod. Nyní mi dovolte, abych představil naše dva dnešní řečníky, a sice Ivanku Mariposu Čonkovou, která se nyní angažuje především v rámci iniciativy Nově vzniklé otrokem rasy. Dnes můj úvod a i úvod této debaty zapálím svíčku právě na památku všem, kteří byli z jakýchkoliv rasových, fašistických nebo nacistických nebo diskriminačních důvodů nějak zraněni nebo zabití. A potom mi dovolte, abych představil Josefa Mikera, který se angažuje především v občanském sdružení Konexe a je činí také v iniciativě Nenávist není řešení. Vás, kteří by si chtěli vynahradit dnešní Imrichovu zmiňovanou neúčast, tak vás odkážu na rozhovor s ním, který se jmenuje velmi jasně, a sice potřebujeme Romy ve vládě, takže ti z vás, kteří by si chtěli Imricha alespoň takto na papíře nahradit, tak vás odkazuji na tady tento zdroj. Nyní už nám nebrání nic k tomu, abychom přešli k naší dnešní diskuzi. Ještě bych rád přiblížil, jakým způsobem diskuze bude probíhat. My se, respektive naši dva řečníci, se pokusí nějakým způsobem projít několika málo otázkami a potom by se mělo v té druhé, ideální druhé polovině dostat na otázky, které budou pocházet z publika. V průběhu té diskuze budeme doprovázet to, co tady zazní, i tím, co budete moci vidět na promítacím panelu vzadu, což bude tedy komentovat především Ivanka Čonková. Vzhledem k tomu, že Josef jako náš host musel vážit dost dalekou cestu do Prahy a měl i nějaké zpoždění, chtěl bych začít právě u něho a zeptat se ho, čím se zaobíral v posledních dnech. Říkal mi naposledy, že hodně byl právě v Duchcově.
kde řešil to, co se tam událo před týdnem. Proto bych ho poprosil, jestli by mohl přiblížit pro ty, kteří o tom slyšeli jenom v médiích, co se tady vlastně stalo a jaké jsou tvoje postřehy. Tak, dobrý večer. Tak v Duchcově jste řešil mladý pár, no mladý, pár středního věku, asi tak přibližně kolem 40. Šel z diskotéky, šel romským getem, kterým předtím nikdy nechodil. A v tom romským getu se grilovalo a pilo vinku na vlastní zahradě. Samozřejmě tomu pánovi, který měl dost pipito, tak vadilo, že Romové se baví. Tak prohlásil, podívej ty svině černý, jak si žijou z našich daní. To se samozřejmě nelíbilo mladým klukům, kteří by běhli ven a řekli, že žádné sociální dávky nic nepobírají, takže z jeho daní nežijou. A strhla se taková jako potička malá. Manželka toho pana Svobody, tak se jmenoval ten pán, ho odtahovala, řekla, pojďme domů, kašlem na to, ale on, jak měl vypito, potřeboval si asi vydobit. A ještě musím dodat, že to je, že se jednalo o bývalého příslušníka městské policie v Duchcově, který byl propuštěný kvůli tomu, že terorizoval lidi. No, k potičce moc dlouho nechybělo. Ten mladý kluk, protože jenom mu bylo 16, mu 19, on statný, vyspělý chlap, tam to jsou takový, když to řeknu lidově, chcipáčci, jo, tak si vzal nějakou takovou slabou tyčku, kterou můžete vidět i na videu, no tyčku je to jedna dívka. Video je samozřejmě, jsme poslali na expertizu, video je sestříhaný tak, aby to vypadalo, že si začali Romové. Ale nikde už na videu není, že u popelnice byla vyhozena násada, kde se rvali a on vzal švihnul toho 19-letýho kluka po hlavě a rozbil mu hlavu a ucho. No a tak začalo napadení teda páru, který když jsem viděl poprvé na videu, tak jsem se toho, na Facebooku to video, tak jsem se toho zrozil. Jenže pak, když si to pustíte několikrát, tak si vžimnete, že nikdo tam nebyl zraněný a naštelo až na toho Roma. Ta paní vyvázla s dvouma modřinama, protože ty děvčata, co do ní kopou, tak mají na nohou bačkory nebo ty naštěstí. Jo, a ten kluk bláznivej, který tam chce skočit na hlavu, tak skočí vedle. Jo. Vypukla tady tím přímo nenávist vůči Romům v Duchcově. Hned druhý den se začali mobilizovat různí aktéři, a to především, když to takhle přímo řeknu, tak pan Dufek, který je členem Národního odporu, který má vytetovaného naprosto Hitlera, seděl 3 roky za hajlování a za zneužívání sociálních dávek, protože neměl žádný děti a bral na ně dětské přídavky. Druhý aktér, Pindia Svoboda, jo, který je možná shodou jmén, jenom nevím, jestli je mezi nima nějaký příbuzenský vztah mezi tím, tou obětí, jak se říká, mezi svolavatelem. Ten byl odsouzený na 5 let, protože si nechával proplácet obran pojišťovnu o 1 000 000 korun, protože si nechával proplácet cesty do nemocnice do Prahy, když nebyl nemocný. Takže takováhle elita svolávala protiromské demonstrace, plný nenávisti, plný zloby a plný pokřiků. Jenže potom se to shodlo ne jako v demonstraci nespokojených občanů, ale přímo ve fašistickou demonstraci. Protože spousta lidí mělo pod nosem namalovaný knírek, jako měl Adolf Hitler. Takže se šlo přímo na Romy a táhlo jich tam, bylo jich tam přes 1000.
Já jsem samozřejmě byl v romských ulicích, kde jsme uklidňovali s kamarádem Mírou Brožem, jsme uklidňovali situaci a vyhrotilo se to až tak, že cestou z Mírového náměstí do ulicí Bratří Čapků, kde se to stalo a kde je přímo služebna městské policie, stalo se to 5 metrů od oken služební městské policie, kde stál strážník, seděl, který ani nevylez. Takže se to zastavilo u jednoho romského domu, kde bylo asi 8 malých dětí a potom jsem tam musel poslat kněze a psychologa, protože ty byli v strašném šoku. Co se tam dělo, chtěli je zapálit, vymlátit jim okna a podobně. Naštěstí policie zasáhla, nedovolila to a tak se tam dostal až k Bratří Čapkům a zkoušeli to z dvou stran. Nakonec to policie uhrála a všechno skončilo dobře bez zranění. Potom jsme byli pozváni jako nespokojení občané, se sešli v kulturním domě v Turcově, kde jsem se toho zúčastnil teda také, a kde proběhla velká debata. Ta debata byla taky opravdu plná emocí, nenávistí a podobně. Zúčastnili se i Romové, kteří se chtěli hájit nějakým, že se nedají všichni, když to udělali dva, že to nemůžou hodně všichni, protože hned, jak se to jsem zapomněl dodat, že hned druhý den, jak se to událo, tak začala přímo strašná šikana romských obyvatel Duchcově, a to z řad městské policie, starostky a sociálky, kdy chodili po domech, po bytech, jestli to byly soukromí domy nebo byty v majetku města, kontrolovali doklady, dekrety od bytů, jestli jsou tam přihlášení a podobně. Takže se dělo něco, co bych přirovnal k roku 42, když bylo vyhlášené stany právo. Samozřejmě to starostka obhajila tím, že chce bezpečnost občanů, ale bezpečnost občanů se zajišťuje jinak než takhle. Potom nejdřív s náma teda starostka nechtěla mluvit, ale pak nás jako mě, jako zkušenýho, který s těma zkušeností už zešuknula, Svitvínova a podobně, a z 90. let pozvala teda ke konzultaci, že jsme probírali různé věci, které se dají. A Pindia Svoboda, že jako hlavní aktér, tenkrát prohlásil, jak jsme byli v tom kulturním domě, že jeho nezajímá, jestli jsou ty Romové slušní nebo ne, jestli mají práci nebo ne, jsou to černí, silně národ povstane a vyvraždí je všechny. Takže tady já už nevidím nic, co by bylo s nespokojenýma občany, ale tady vidím už opravdu rasové útoky. I když, jak oni říkají, že Cikáni napadli Bílí, já bych to k rasovému útoku vůbec nesrovnával. Já bych to srovnával k opilecké bitce, protože všichni byli opilí, jo, a rasismus bych to tady ty věci vůbec netahal. Tak, já děkuji za nepříliš optimistický popis situace, ale bohužel realistický, a jistě není pochyb o tom, že česká média informují o všech útocích, na nichž nějakým způsobem se podílel někdo s jinou než bílou barvou kůže, tak o těchto věcech se vždy informuje palcovými titulky a nejlépe na prvních stránkách novin. Naposledy jistě většina z vás viděla obálku Týdeníku Týden, kde se vlastně čtenářům přímo vnucuje teze rasismus na Rudy v souvislosti s Duchcovem, to znamená, že Romové jsou touto obálkou, byť jsou obětí rasismu, z rasismu naopak obviňováni.
Čili to je zjevné, že, jak řekl Joška, došlo zde docela fádní obyčejné rvačce, které se jenom během jediného dne na předměstí Prahy, kde bydlím, stane 10 až 20. Ale mě by zajímalo, a na to bych se zeptal Ivanky, jako mluvčí iniciativy Otrokem rasy, kde se podle ní bere ta následná nenávist. Kde to má kořeny, jak se to vysvětluje a co třeba v té souvislosti Krupcové chcete dělat? To je těžká otázka. Já nevím, kde se to bere. Jestli to tady někdo ví, tak já bych to moc ráda slyšela. Já mám pocit, že čím hloubš do toho tématu pronikám, čím častěji se s podobnou situací potkávám v různých městech nebo i jinou formou rasismu, než jsou takovýhle jako jasný, otevřený verbální útoky, tak vlastně nevím. A nabízí se tady různý pohledy toho, o co jde, od toho, že je to nějaký sociální jev, který každá společnost má, že potřebuje takzvanou black sheep, tu černou ovci toho někoho, na koho si ukazuje prstem, aby se řekla, my jsme lepší, my to děláme dobře, něco jako šablonu, podle který se srovnává a řekne si, takhle já nikdy nedopadnu, protože to jsou ty oni a my jsme ty dobří. Tak to je jedna třeba z věcí. A v současné době je silně spojený s tou ekonomickou situací, že ten hněv, který v lidech je, který způsobuje nějakou frustrací, má teda dost často emocionální příčinu, než že by ty lidi to měli vymyšlený, jako promyšlený, že někam jdou, že by to hrali jako šachy. Spíš je to, že na základě nějakého podnětu se prostě vzdmou a ten stačí být minimální, protože jsou frustrovaný. Hlavně na tom šluknou taky tak bylo, že není práce, ty vztahy jsou už tak i mezi majoritní společností, mezi sebou nevyrovnaný, ty lidi nemají k sobě blízko, jsou si vzájemně odcizený. A myslím, že ta přirozená lidská touha toho se spojit je i v majoritě a na jakém základě to bude. Jestli na základě toho, že se proti někomu bude a bude to dobrý nebo špatný, tak to ty lidi rádi udělají. Už myslím, že i z toho pocitu nějakého spojenectví. Když jsem se o tom s Mírou Brožem bavila, jsem na té schůzce nebyla, já jsem byla v Dubcově asi před 2 dny, tak můžu možná říct, jak klima jsem tam vnímala já. Ale tady došlo, a to možná je ještě o něco horší než na tom Šluknovsku, že tady to skutečně ty lidi nějakým způsobem spojilo dohromady. Že oni i na té debatě si tak jako přitakávají, jak teda ty cigáni za to všechno můžou, jak je to všechno špatný a jak je nejlepší je vyhladit. Takže vlastně, když se to tenkrát nepovedlo, tak to byla velká chyba. Tak možná i to hraje nějakou. Já bych se teď ještě vrátil k Joškovi, protože jestliže se... Ještě bych možná dodala, že i když bychom hledali různé příčiny, tak Martin Luther King mluví o tom, že o takzvaný bezbarvý společnosti, o společnosti, která nechce vidět rozdílný barvy kůže a nechce si připustit, že i to může být skutečný důvod nějaký nenávisti. Tak jenom ten třetí bod, který bych byla ráda, aby se byl změněný. Vrátil bych se teď k Joškovi. Zeptal bych se ho na to, že jestliže se hodně, jak už tady bylo řečeno, medializovalo právě to zbytí těch vždycky českých, chcete-li, nebo jak to mám nazvat, novomanželů nebo manželů v Duchcově. Tak chvíli předtím došlo k vraždě Roma v Teplicích, což je věc nepochybně vážnější, protože došlo k zabití. Přesto se ta věc do médií pomalu nedostala. A mohli jsme vidět vlastně jenom záznam z pohřbu, který pořídilo Združení Konexe a dalo na YouTube, ale to bylo asi tak všechno. Co se stalo tady? No tak tady už bych opravdu polemizoval a nebojím se říct, že tady se stala opravdu rasová vražda. Protože
protože, jak informoval pan Počárek, který je silný anticiganista, nebylo to kvůli klobásám. A neříkám to z toho důvodu, že jsem toho kluka znal a vyrůstali jsme spolu. Ale protože jsou tomu svědci. Je tomu 7 svědků, kterých se pan Počárek vůbec na nic neptal. Jo, který dokonce ani nevyhledal. Tam k tomu došlo ke 4 zraněním a 1 vraždě. A bylo to tak, že mladí lidi, parta mladých míchaných lidí, jo, když to takhle blbě řeknu, byl tam i pár z majority a 5 Romů mladých, kteří byli kamarádi a rozmysleli si, že prožijou lázecké slavnosti v Teplicích non-stop. Jo, protože byli, začínali odpoledne a šlo to přes celou noc a podobně. Tak šli z Benešovýho náměstí směrem na Mírové náměstí a z Mírového náměstí v obráceně šel jeden kluk slovenské národnosti, který začal samozřejmě zase slovy podívej ty černí svině. I když byl sám. Jo, tak co vy černí svině, chlastáte si za nás. A ten kluk, já nevím, můžu říct to, nebo můžu to věci říct to, nebo ten kluk, Tomáš Bauer, mu říkal, my si užíváme, ti si užívat taky, nech nás bejt. My si tě nevšimáme, nevšímej si nás taky. Ježe ten pořad provokoval, až to šlo k šarvátkám. Jo, takový malý. No tak viděl, že asi na těch 7 lidí nestačí, tak si šel pro posily. Zavolal si kluka, který pravděpodobně, nemůžu to říct na 100%, patří do jednoho rodu světských, kde háže nožima v cirkuse a ten vzhledem okolnosti tam prodával klobásy. Tak si vzal nůž a šel kamarádovi na pomoc. Začala velká bitka, kde už došlo k více zraněním, nějaký řezní bodní rány. Až teda si toho všimnul Ivan a šel mladým na pomoc. Jenže se až k ním nedostal, asi 3 metry od něj, si se ten s tím nožem otočil, všimnul si, že teď mu pořádný chlap, tak samozřejmě ho zezadu píchnul do ramene a potom přímo do srdce. Není pravda to, co se říká na Facebooku a médiích, že těch rán bylo 21. Byly 2 rány, 1 do ramene zezadu a 2 přímo do srdce. A když padal na zem a dávali mu, chtěli mu poskytnout pomoc, tak ten kluk, jako kdyby se zblástil nebo něco, tak ještě dál píchal a řezal ostatní. Samozřejmě ten Slovák, který to vyprovokoval, jak viděl, že má nůž, tak ten utek. No, nechal on tom samotného, až přiběh teda policista z kriminálky, ukazoval odznak z dálky a křičel policie, tak ten blázen zahodil nůž a začal utíkat. Jenže ho chytli. Pan Kočárek z TV Nova z toho udělal, že ukradl 2 klobásy, stánkař ho hodil a zabil ho kvůli 5 klobásám. Není to pravda. Dokázalo se nám to, chci to prokázat, že to byla rasová vražda, i když na to, než použiju slovo rasová, tak si to aspoň 5x rozmyslím, než to použiju, protože nerad nikoho označuju za rasistu, člověka, který vůbec neznám. Došlo to k tomu, že se nikoho neptal, prostě to byl stánkař od klobásu, tak si to pan Kočárek vymyslel. Což nás teda opravdu porovnilo a především rodinu, protože Ivan žil poslední 4 nebo 5 let v Anglii s celou rodinou a přijel po těch letech se podívat na teplické slavnosti, které jsou ve velkým a stálo ho to život. Proč by kradl někdo 2 klobásy v hodnotě 80 korun, když v kapse mu najdou 9 500? To už je blbost.
No a tak jsme si pozvali, jsme byli v pondělí minulý týden pálit svíčky u místa, kde byl ubodnut. Požádali jsme primátora Teplic, pana Kuberu, aby nám k tomu řekl pár slov, nebo aby se toho zúčastnil taky. Samozřejmě odmítnu se s náma bavit. Nejdřív, že tam není, pak vylez, otočil hlavu, se to auto rychle ujížděl. Tak jsme tam zapálili svíčky a pozvali jsme tam ČT1. ČT1 natočila výpovědi svědků, nafotila zranění svědků různých, protože ten jeden kluk opravdu se tady už dá mluvit o štěstí, že to přežil, byl pod ním těsně nad ledvinama a druhou ránu dostal někde mezi žebrama, ale nebylo to nějaký smrtelný. Jeden kluk má zlomenou ruku na dvakrát, třetí má zase tady šrám asi 15 cm do hloubky 1 cm jako říznul. Jedno děvče z majority, ty je mi strašně líto, ta má podnou ránu někde tady takhle ve svalu od něj, protože už byla zblblý a dýchal i do hole k nožem. A je v strašném šoku. Tak potom samozřejmě na tady ty základě, že mě urazilo, že pan Kubera, kterého jsem si velice vážil, i když je to ODSák, ale pro Teplice něco udělal, s náma odmítnul mluvit, tak jsem svolal za pomocí SRPu, což je Strana národní příležitosti, který se zúčastnili, představitelé se zúčastnili také pohřbu, jsme svolali demonstraci, poklidnou demonstraci v Teplicích. Protože vlastně, když si to spočítáme, tak od nového roku 2012 do 18. května umřelo 9 Romů a nikdo nic nevyšetřuje. Jestli chcete, můžu vám to celý zrekapitulovat. V Tanvaldu bezdůvodně zastřelil jednoho bratra na Silvestra, druhého zranil. V Děčíně policisté vlítli do bytu, pustili elektriku do schizofrenika, který byl na místě mrtvý. V Kinčperku nad Ohří umlátili k smrti, ubili 33-letýho Roma Ludvíka Kašpara. V Liberci ukopali bezdomovkyni k smrti. Potom ještě, co jsme tu vyšetřovali ještě? Jo, v toho s tou kuší na Moravě, že jo, v Kinčperku, jak se to jmenuje? Ne na Moravě, ten střelec s tou kuší střelil Roma přímo za uchem, že jo. Ten byl teda odsouzený, zatím, a to byl jedinej. Jo, tak to šlo dál a už je na čase něco udělat. Jo, tak jsme se rozhodli, že uděláme poklidnou demonstraci a 14. června na náměstí Míru v Teplicích. No ale hned mi na to volal druhý den, když dostali oznámení, tak mi pan primátor volal, že se s námi rád sejde, aby jsme to odvolali, dokonce i ředitel policie v Teplicích, plukovník Sitař mi volal, abych to odvolal, že zapomněli na to, že i když já jsem jako z Teplického toho kraje, takže nemám právo to odvolat, protože hlavním svolovatelem je někdo jiný. Takže demonstrace bude, doufám, že bude poklidná, a že se konečně něco začne dělat. Já jenom pro pořádek, když tam mluvil o panu reportérovi Kočárkovi z Novy, pro ty, kteří ho neznáte, myslím si, že je vždycky dobré vidět, o kom mluvíme. No. Máš to tam? Je tam. No jo, je tam. Jak vidno, vizáže je opravdu přívětivé.
No, mluvili jsme o těch posledních kauzách a Juška teď vlastně i z rekapitu. Chceš něco s tím dovezit? Na k tomu, budeme se vrátit k tomu Duchcovu nebo ne? Určitě. Jestli se chceš vrátit k Duchcovu, tak prosím. Ještě bude pro to prostor nebo ne? Chtěl jsem se teď zeptat, Ivan, protože nepochybně jako tyhle ty kauzy se do médií příliš nedostaly, až na tu kůž, to si myslím, že o tom tak nějak vědí všichni, protože tam samozřejmě došlo už k soudu. Ale dalo by se říci, že jsou, znovu opakuji, zdůrazňovány ty kauzy opačného typu, zatímco kauzy, ve kterých dojde tedy k nějakým brutalitám na Romech, tak jsou mediálně přinejmenším podceňovány. V té souvislosti bych se chtěl zeptat Ivanky, protože v rámci iniciativy Otrokem rasy rozjíždíte sérii tří kampaní a jedna z nich se jmenuje Otrokem médií. Co to vlastně znamená? Tak ta kampaň si klade za cíl, já vás taky zvu, všichni z vás, kteří tady jste, abyste se na tu iniciativu Otrokem rasy podívali, zatím máme jenom událost na Facebooku, protože to je úplně nová iniciativa. A vítá jakoukoliv pomocnou ruku a ta kampaň Otrokem médií se zaměřuje na to, na jakýkoliv projevy rasismu, fašismu, nacismu ve veřejných médiích a to právě z toho důvodu, že to nikdo neregistruje, a když to někdo registruje, tak nikdo to trestní oznámení nepodá a ve chvíli, kdy ho nepodá, tak prostě není nikde registrovaný. Tím pádem, když já potom kamkoliv jedu, jako do Bruselu nebo kamkoliv nám jedna, tak všude nám říkají, vy nemáte žádný rasistický útok, vy nemáte žádný tohle, žádný tamto, protože to prostě nikde není. Tak vzhledem k tomu, že žijeme v zemi, která má nějaký zákony, i když se nedodržují, tak v některých chvílích, když už s nima člověk operuje, zvlášť když začne jednat třeba s právníkama, chce jednat i právní cestou, tak je to velice důležité. Takže tato kampaň si klade za cíl monitorovat, jakým způsobem média hovoří o Romech, ale nejenom o Romech, ale vlastně jakoby vůbec i o jiných etnicích a jakým způsobem podporují ten aktivní mír a ten aktivní mír, já znovu zmíním toho Martina Luthera Kinga, a je, není nepřítomnost války nebo nepřítomnost nesnášenlivosti, ale je to to, že jeden druhýmu přeje a přeje mu něco dobrýho, že on jí má aktivní zájem, tak já bych hrozně ráda viděla, aby ty média ten aktivní mír v naší společnosti podporovaly. A to se bohužel neděje. Oni mají, jako existuje jakási etická komise, která má na zodpovědnost vlastně to, co se dál šíří, mělo by to být nějak eticky korektní, ale to je jenom jedna z věcí, o kterou té kampani jde, ale zaměřujeme se i na to, aby i ty věci, které by jenom podporovaly tu nesnášenlivost, tak aby v těch médiích se neobjevovaly, protože já si myslím, že v současné době, kde se nám společnost radikalizuje a děje se to, co se děje, tak je potřeba vysvětlovat a lidi vzdělávat v tom tématu a ne ty stereotypy a tu uzavřenost těch lidských myslí a vzájemnou necitlivost podporovat. Jo, tak můžu ještě k tomu Duchcovu, protože pak už se k němu asi nevrátíme. Jak jsem tam byla, tak jsem byla moc milé překvapená, protože ty Romové, kteří tam žijou, jsou skvělí. Já nevím, kde se berou takový ty, jako, že jsou nějaký degeši a že jsou nějaký, který neumějí mluvit a psát a číst a podobně. Jako, já bych je moc ráda viděla, když po těch lokalitách jezdím. Máme se to slovo degeš. Tak to možná může Joška, ne? Ne, tak to já to můžu říct, ale tak ty jsi to dneska tak hezky říkal. Degeš v polštině znamená člověk, který si neváží starých tradic romských, což je úcta ke staršímu, úcta k rodičům a úcta k okolí, ke zvířatům a podobně. A nedbá o sebe. Jo. To je asi tak na tom nejhorší. Jinými slovy, většina bílých jsou degešové. Tak jsem vážně byla jako překvapená, ta atmosféra tam byla
napjatá, ty lidi se tam bojí. Potkala jsem se s rodinou, která říká, že pracují jako kopou u stanice, tak se bojí, aby je nezajelo auto a ty jejich přátelé bílí, který tam měli, tak se s nima teďka nebaví, když k tomu nemají žádný důvod, takže k tomu sociálnímu vyloučení, k té nekomunikaci dochází víc a víc a to napětí se zvyšuje. My jsme tam přišli s nápadem uspořádat festival pro radost, já jsem ho onehdá dělala pro radost ve Varnsdorfu, takže toho 22. června, což je sobota, vás tam srdečně zvu, kdybyste se chtěli i jakkoliv aktivně programu účastnit, jako kapela nebo dělat hry pro děti, jestli tady je někdo psycholog, sociální pracovník, tak to taky bude všechno potřeba, protože atmosféra tam bude napjatá, ty lidi se vždycky hodně bojí. Ale ta idea toho festivalu je nadchla, rozsvítily se jim oči, začaly říkat hesla typu nebudeme se rvát, budeme tancovat a tak. Tak najednou toto prostředí úplně ozářilo, takže doufáme, že se nám tam podaří vytvořit oázu klidu a nějakou protiváhu tomu, co se momentálně děje a i co se tam toho 22. dít bude. Přestože jsme si zabrali většinu ulic, ve kterých Romové bydlí, tak na jeden pátek jsme zapomněli a právě ho dělnická strana využije toho 22. k tomu, aby tam uspoj zařádila nějakou demonstraci a plus chtějí dělat nějaký pochod kolem. Tak my jsme rádi, aby tohle byla nějaká protiváha, ne antidemonstrace, ale skutečně obrátit to tričko na ruby. Zrovna tak bychom byli rádi, kdyby to slovo Duchcov, hledáme vhodný název festivalu, jestli to bude Duchcov tančí nebo Radost Duchcovi, nebo něco podobného, protože to slovo má tak negativní anotace, které je potřeba v tom prostoru proměnit. Já bych ještě dodal tady tomu, jestli můžu, že nemám strach ani takový jako z toho 22., protože těch takových demonstrací a toho jsem zažil spoustu po celé republice. Ale spíš mám strach z dnešního dne, z dnešního večera, ze zítřejšího. Protože tam se konají kasanovské slavnosti a ty jsou nejhorší. Především starostka zakázala Romům vstup do zámecké zahrady na kasanovské slavnosti. Je to možné. Jo, protože se odůvodnila to tím, že se bojí, aby nedošlo k nějakému konfliktu. I když ke konfliktu docházelo rok co rok, žil jsem v tom Tuchcově 3 roky, tam nějaká ta facka padne vždycky, když se pije, jo, ať mezi bílými hráškově, zelenými, žlutými, to už je jedno. Jo, a... Tak jak to zruší, jo? Ne, kasanovské slavnosti se nemůžou zrušit, protože to je velký přínos do kasy města. No a právě z toho dnešního, nejvíc dnešní noci, nebudu tam, jsem tady, nemůžu tam být a z toho mám největší strach a obavu, co se tam bude dít. Protože, abych vám pravdu řekl, tak já mám jako Duchcov ne přímo zakázaný, ale volal mi jeden známý, který byl jako třetí svolavatel ty demonstrace, s kterým jsem 20 let spolu dělali na šachtě a žil s námi na sídlišti, tak mě upozorňoval, abych byl tak hodnej a do Duchcova nejezdil autobusem, protože na mě v hospodě čeká každý den čtyři náckové, který mu řekli, že jsou zvědaví, až mi narovnají páteř, jestli budu jezdit na demonstrace a budu svolávat demonstrace i na vozíku. My jsme s nima lidma telefonicky v kontaktu, takže doufáme, že to bude dobrý všecko. No. Krásnější Duchcov nebo něco podobného. To je takový stužení duchcovský, to není partaj. Ještě předtím, než se dostaneme... Možná ještě k té starostce. Ona je velice obratný řečník. Říkal Tomáš, který to točil, že když by člověk chtěl, tak za hodinu z toho, co říká, se stříhá video, že dostane Nobelovu cenu míru.
A taky by dlouží okamžitě zahořil za nacistický a rasistický uvažování. Jo. Jako obrovský manipulátor. Ona, ten starosta třeba v tom Valsdorfu, tak ten se pod tím klátil, pod tíhou té situace. Ona si to užívá. Ona na tohle naskočila a vypadá to, že toho bude schopna využít ve svůj prospěch. Mimochodem je to tak, že duchcovská starostka povolila ten protiromský meeting navzdory tomu, že svolavatelé nesplnili ty zákonné podmínky, ohlášení toho meetingu včas a tak dále? No samozřejmě ano. Ale taky ona ani ten meeting nebo to demonstraci nespokojených občanů nerozpustila, i když tam padly jako slova, jako třeba jeden velice hodný člověk z Vansdorfu, jo, přímo od kosti Dobrák, řekl, ve Vansdorfu jsme to zkoušeli taky, s těma černýma svíněma nic se nehne, to chci jenom benzín a zapálit, jdeme na to. Paní starostka vlastně, my máme pár fotografií a z toho, jak chodí na kafe s nima a podobně, takže jeden den si zve na schůzku je, druhý den si zve na schůzku mě, prochází se mnou Duchcov, chce ode mě rady, nabídí mi byt v Duchcově, abych to tam trošku uklidnil. A teď nevím, jestli mi ho nabízí na náměstí, tak jak to řekla, nebo na nedalekým hřbitově, kde už taky leží můj bratr. K otázkám z publika pozastavil u něčeho, co by se možná dalo nazvat institucionálním rasismem. Protože zatímco dosud jsme mluvili o zjevných projevech rasismu, tak možná by bylo dobré pozastavit se u bytových krizí a jednání úřadu v souvislosti s tím, že jakým způsobem lidé přicházeli o střechu nad hlavou jenom za poslední rok. Za poslední rok se zde vyprofilovaly dvě nejviditelnější kauzy, o nich se naštěstí alespoň docela významně psalo. Když to vezmeme chronologicky, tak v prvé řadě před nádraží, kde tedy především kvůli zanedbávání kanalizace ze strany města a vlastníka, tak vlastně ty domy se staly neobyvatelnými a potažmo byly obyvatelé vyzváni, aby je opustili. A v druhé řadě tedy kauza předlidských rodin, která by ústila v té ubytovně Krásné Březno. Já bych se na to první nejdříve zeptal Ivanky, to znamená na přednádraží. A můžete si to říct? Jo, já teďka vzpomenu Imru Horváth, já jsem moc ráda, že jsem se s ním tam poznala a jsem jeho takovým mentorem. A on, ta věc, co jsme natočili, vlastně, když jsme byli na přednádraží poprvé, a ten film není jenom o přednádraží, ale i o dalších tématech, která se Romů týkají, ale já bych jim v té otázce bydlení začala a přes to přednádraží se potom vrátila pro mě z mýho osobního časového rozvrhu zpátky do Krásného Března, protože na Krásném Březně já jsem vlastně začala se tý bytový situaci věnovat. Tady to je to, co vidíte právě teďka, tak jsou obyvatelé před nádraží. Tam určitě bude i záznam, kde uvidíme, jak to před nádraží celé vypadá. To vlastně ještě před rokem a půl bylo jako dobře obývané místo, že vlastně, když vešla ve známost zpráva, že se to celé má zrušit a ty lidi tam odsud mají odejít, tak se to začalo rozkrádat. A takovým způsobem, že to teďka vypadá tak, jak to vypadá, ale ne zase tak moc, jo. Ale přesto některý obyvatelé Osmička žije, tak se jmenovala benefiční koncert právě na podporu těch, kteří se rozhodli neodejít a zůstat na přednádraží a vyjádřit tak nesouhlas s tím, že neví, proč by měli být součást nějakého developerského záměru a jen tak opustit svý domovy, ve kterých dlouho a dobře žili. Ty tam tedy zůstali, ale bohužel bojovali, že jo, vydrželi zimy bez elektřiny a bez vody. Výraznou postavou toho je Kumar Višnatan ze Vzájemného soužití,
které patří k neziskové organizaci, která ty lidi podpořila, byl schopen sehnat peníze a oni sami z vlastní vůle začali ten dům opravovat na své náklady, protože tam byl problém s kanalizací. Tam vlastně po povodních to bylo celý zatopený a voda stoupla spolu se vším, co kanalizace obsahuje vysoko a zároveň tím, že o ty domy se dlouhodobě nikdo nestaral, jak, ať už byly v majetku soukromníku, anebo byly z majetku Českých drah, tak prostě ty střechy už byly staré a začalo tam téct teda i ze zhora a ta spodní voda taky šla nahoru, takže ten barák celý kompletně začal být podmáčený a nejenom ten. Ale oni stále hledali cestu, jak to řešit a sami to chtěli opravit. Vlastně ještě vždycky, i když to vypadalo, že už se budou moc odstěhovat, tak měli tendenci a snahu k tomu ty finance, které byly k dispozici, použít na to, aby ten dům zachránili. Bohužel situace teďka je taková, že už k tomu asi nedojde, že se osmička nezachrání a ty lidi jsou v situaci, ve které byly lidi na ubytovně v Krásném Březně. Policie jim hrozí, že každou minutu vystěhuje, ať si najdou bydlení, který samozřejmě není. I když Ostrava má přes 157, možná snad víc, neobydlených volných městských bytů, právě teďka zjišťujeme, jak dlouho tomu tak je. Nehledě na to, že samozřejmě zatím jsou další spory a jednání mezi majitelem, městem a developerem, který by byly rozhodně taky velice zajímavý k posouzení. Takže určitě obyvatelé Podřed nádraží potřebují pomoc veřejnosti, zrovna tak, jako ji potřebovali obyvatelé Krásného Března na ubytovně. A Imra by vás určitě rád pozval na benefit pro vzájemné soužití, který se jmenuje, kde budeme bydlet. A je to 15.6. v Ostravě, 14.30, tak kdybyste se někdo chtěl udělat výlet do Ostravy, tak tam budete vítaný, bude tam vystupovat i Dela Negra a Black Star právě z Krupky, které vede tady